je, dobrý den, paní Patočková, jak se máte? Já, no blbě se mám, vůbec jsme se nevyspali. No vy nevíte, že jo? Včera ten hluk, já vím, děti, no. No. To znáte. To nevypadalo na děti. Kuchyň! Na stůl! Co to je? Co to je tady za burděl? Vojí nástup! Tady snad nikdo neuklíží! To je uklízená postel! No uklízím, nekoukám! 2 hodiny na to nemáme! Chce to řád? Život je řád, no. Jinak by to byl jenom chaos. Nic jiného než chaos. Nástup na rozcvičku! Pořádně, svaly! Po mně! Jedu, neulejvám se! Tak a protahujeme! Moc ti to nešlo. Jak vycházíte s tatínkem, děti? No, jde to. Vlastně je to hrozný. To jsou komínky tohle? Co to je? Komínky? Když je nehrozný, tak to takhle ne. Pořád nás rve. Uklidit! Co jste celý den dělali? Nejdřív povinnosti, potom hra! Co to je? Kde je to oblečení? Teď jsem ho dala vyprat přece. Mám... Jak vyprat? Komínky! Ona se kdo je hodnej? Nebo vás bere všechny stejně? Bere to podle toho, kdo je jaký hodnosti. A ty máš jakou hodnost? Svobodník. A vy máte jakou hodnost? Vojni. Nejradši má mamku. Četař. Já si myslím, že mají dobrý dětství, oni jsou připravení. My je připravujeme na život s Péťou. Já si myslím, že je to správný. Jedu! Do fronty pěkně! Vem si ten chleba. Máte nějaký hračky? Už ne. Nože, staré granáty, vojáčky. Peťa, ten dělá ostrahu objektu. Ten dělá u bezpečnostní agentury. Já myslím, že to dělá dobře. Tak, příprava na večírku! Večerka. Tak vyhlašuji konec cvičení na ubikace. Hned! Tak můj vztah k armádě je velice kladný. Myslím si, že armáda je srdcem republiky a myslím si, že bez armády bychom asi tady nikdo nebyli. Nežili bychom si tak krásně, jako si žijeme teď. Spěj.